Lol, to snad ne. Dobrý. Takže čau lidičky, za mikrofonem Maser.cz. Výjimečně dneska se představuju z Donate, myslím se tak ta mapa jmenuje. A co tady budeme dělat a nedělat? Hele, teď jsem se zahlít, můj skin je slavný. Pojď sem, pojď sem. Maser honí Masera. Já už jsem to jednou zkoušel, vždycky mi spadlo internetové připojení, koukejte. Teď se hlasuje o můj skin. Pokud se přihlásíte na tento server, tak můžete hlasovat o svůj skin. Ale mně to teďka nejde, protože na svůj skin nesmím kliknout, můžu kliknout na jiný skin. What the? Letter. A ostatní hráči si můžou vlastně vyzkoušet váš skin, takže počkejte, já zkusím. Tady máme PvP jeden proti jednomu. No pojď, půjdeme spolu, ne? Pojď, masér. Masér. No. Dobrý, další věc jsou tady nějaký kdesi, co to tady bylo, home, to save home. To je pit PvP, jak se tam nejdřív podíváme, pak se podíváme na další, na ty minihry a takový. A pak já to zase ukončím. Tady jsem ještě nebyl. Ježíš Maria, maser. Maser. Všude samej maser. No pojď sem, pojď sem. Zase maser. Maser, kam jdeš? On jsi mi úplně vyhodil. Co pak máme tady v čestě? Nejde otevřít? Nejde otevřít. Nevadí. To je kruhová místnost. O, on tady je spawner. Jo. Já vím, proč mě to jde. Já to mám na peaceful. A pavouci na mě nemůžou. Čekej, co? Já mám jít zabít? Ne, ne. No. Jak 2 minuty 32? Já jsem spustil nějakou malou hru. Dobrá, aby to nebyla nuda, jak si dáme. I když vlastně tady se blbnu, jít sem na serveru, tak to běží. Možná, že mám najít meč. Jaký kit? No tak, nechci v pavučině. Ne, všechny bedny jsou zavřeny. Dobrá, jdem se podívat jedna versus jedna, jestli ovšem bude chtít někdo hrát. Čau holka, mohli bychom jít spolu na rande, ne? Na to zapomeň. To nejde. Všechny bedny jsou loknutý, ok, kde pak ono to bylo, bylo, tady. Hele. Nespí, masére. Nespí. No tak. Jo, tady má nějaký shop plus informace. Klikni na mě, běž do survivalu. No tak, teď se mi zděviš. Co je, co jsem? Lol? Jak já jsem se sem dostal? Mě to portlo určitě. Ježiš, to je hrozně, když se člověk dostane z té pavoučiny. Občas vás jen tak admin prostě portuje. Tahle levituje. Má kalhotky? Velká, máš kalhotky? Jo, máš. Dobrý. A vypadá to, že nemá tanga, že má klasicky. Tak spal. Je to admin. Slečna je Jessie adminka. No jo. Maser, zase kam zdráš? Líbí se vám můj skin? Gamer. No, abych ne tady jenom nežvaně o blbostech, tak schválně se zkusíme vyknout. Musím počkat na jednoho. To mě nebaví. Ok, podíváme se teda. No. Jdeš do toho, ať je půl hotovo. Jo, teď v té aréně někdo je. Ok. Dobrá, jedna versus jedna nebude, tak se podíváme na parky.
Tady máte za úkol přeskákat přes stromy, za chvíli to uvidíte, přes špalky tam, tam, tam. Já se dostanu maximálně možná sem, kdybych se dostal sem, tak jsem rekordman, protože parky neskáčou, samozřejmě teď jsem neskočil, tak se musím vrátit. A abych nezapomněl, než skočím, tak pátý díl té první série s Presexem bude. Jenže se nám něco přihodilo, tak to musíme dodabovat, protože byly technické problémy. Takže... Hop. No to snad ne, jsem se moc rozeběh. Jak vidíte, tak jsem si ublížil. Hop. No ne, tak ještě raz. Jsem to točil předtím a ještě jsem to netočil, tak jsem se tam v klidu dostal. A teď nechápu, proč se tam nemůžu dostat. Nevím, z jakého důvodu to je. Já už vím. Nemám klávesnici. No tak. A nebo... Už je zmaserováno. Masér, žina. Je žina. Ano. Tak to bylo. Jakých 5 sekund? To mě to vykopne. Je. PVPčko, no tak tohle nedám, kámo, počkej, brzdi, já chci taky, vole. Aspoň jednou, je, yeah. No, dobrý. Tak se podíváme ještě na jednu mapu, jestli se vám to teda páčí a vydrželi jste až do posavať. Podíváme se Lucky Craft. Takže jo, jsem zpátky, snad jsem to už vyřešil, možná už to nespadne, uvidíme. Předtím, jak jsem vám říkal, že se to jmenuje Donate, oni už to přejmenovali, protože upravovali ten server, jak jste viděli tu adminku, tu Jane nebo Jessie nebo nějak tak. A teď se podíváme na ten Lucky Craft. Na tomto serveru... What? Zase maser. Teď mě to samozřejmě pustí. Na tomto serveru, jak vidíte, máte šťastné bloky. Jo, asi tak. Doufám, že to chvíli vydrží. Zde jsou nějaké informace o tom, kdo to založil, tak se tam podíváme, trochu podsouráme a pak to já ukončím. Jo. Jdeme warpovat. Warpni mě, OK. Přenes mě. Samozřejmě tady všechno není dostavěný, postupně se to vyvíjí. Tady máte server, kdo to založil, to je... To bylo myslím tam, na dveřích. Ne, tady to je. Sponzor, ne? Kdo to založil, omlouvám se. Tady máte jejich e-mailovou adresu, vyhození hráče, OK. Okay. Tohle je LAN. A teď se vrátíme zpátky na spawn a podíváme se po okolí. Tady jakousi, tamhle vidíte, to je něco jako na tom předchozím, že můžete hlasovat zase, anebo kdo je připojený na serveru. Portal Mate, ne, tady jsou nějaký minihry, se schválně na ně zkusíme podívat. Jo, co je tohle? Fight PvP, OK. Je, teď jsou tady hráči, no to je v prčicích. Zvědavý, jak dlouho vydržím. Nejsou tady. Nazdar. Čau, musíme být 4 a nesmíme být za stejný tým. Keiko, ale. Nebo Keiro. OK. Nějaká věznice. My máme další mapu. No jo, já bych rád. Not fight. No to je. To je jedno. A uděláme takhle. OK. On už odešel, takže to je jedno. Takže červený, teda žlutý tým, modrý tým, červený, zelený a červený tým. Prostě všude jsou 4. Tamhle bych se chtěl dostat. K
Tam někdo běhá. To jsem něco podobného viděl v Minecraft Story, nebo jak se to přesně jmenuje. A co pak je tady? Nahrána. Status. Kolik je tady hráčů? 11. OK. No, na této mapě toho moc není. Samozřejmě to důležité je tamhle. Se podíváme, tam zase musím doběhnout. No tak běž. Hop. Teď mi to zase skáka schválně nejde. Nevím. Je, zase jsou všude samý maser. Takže Nether. Podíváme se do pekla. OK. A vítej masere, no. Jo, tady je přeníst. Tady to tady procourám trošku. A vy se můžete podívat, že tady nic není na této straně. Tak jak kdybych věděl, jak se píšou tyhle písmena, což by bylo dobrý, kdyby mě to někdo napsal do komentářů. Overwall, líznout, survival, takže nemusíte přímo. Mod je tady zapnutý, takže ghast by tady snad mohl být. Jo, ale já se zpátky asi nedostanu, že? Jo, dostanu, OK. No tak. To, no tak, neskákej mi tady. To je vždycky plechový dveře, to je nejhorší, co může být, OK. Tak, už jsem vevnitř. Je to, jo. No a jak se dostanu zpět? No. Ne, já chci domů. Co to? No nechci spadnout ani náhodou. Ono je hodně pozdě v noci. Já vám to klidně ukážu. Jo, teď, jo, 1:00 ráno. Takže lomeno spawn. Snad to bude fungovat. Jo. Tak asi zůstanu v pekle, lidi. Ne, nezůstanu, OK. For, jsem se sám vytrol zpátky do normálního světa. No, co to tam bylo ještě? Věznice? A jak jste si mohli všimnout, název serveru máte přímo vlastně na ukazateli, tady dole. Co to tam je? Až to, jo, do Netheru a takový ty věci. Void, sněžný muž. Je! Co to je? Je! Ono mě to zabilo. No tak. No, no. Jo, a tady se jde jen tak prostě do přírody. Kam mě to koplo? Tam jsem nechtěl. Dobrá, podíváme se ještě v rychlosti na jednu mapku a já se s váma rozloučím, jestli se vám to aspoň trošku líbí, tak se nezapomeňte projevit, třeba to sdílejte, dejte like, všechno je dobrovolný, nahoru, dolů, to je v podstatě jedno, hlavně uvidím, že se vůbec něco děje. Tak, na co bychom se mohli, jo, podíváme se na Livebot, to je něco jako Skyblock. Akorát, že já se tady přihlašovat samozřejmě nebudu, dočti se. Tady je fakt mraky lidí. Dokonce nevím, jestli to bude fungovat, když nejsem přihlášený, ale nejspíše ne. Lomeno pet. Nejde. Nejsem VIP. OK, nevadí. Jo, tohle je dobrý. To vás kopne sem, abyste vlastně mohli jít na tu hru. Jo? A já nemůžu. Nejdřív bych se musel přihlásit. Co pak je zas tady? Tady jsou nějaké ty skiny těch skillerů. No, jo, kradení vlajky, ochrana vlajky. Survival mode. Nejde na něj. No nic, nevadí.
Trošku se tady porozhlídnem. Jo, no toho tady je dost. Na co tam koukáš, Lávo? Járo. A tady jsem ještě nebyl, tak upali. Nechci, aby to bylo moc dlouhý. Tam jsou, co to je, pravidla? Jo, tady jsou pravidla, ok, úřední deska, vítejte na tomto livebot, bla bla bla, bla bla bla, gamemotný, nef, nef, co zase spamujou? Freezy. No tak, takže jo, tady máte čárovej kód, s otazníkama a já se s váma rozloučím, fakt jestli se vám to líbilo, ještě se jednou budu opakovat a nezapomeňte se těšit na další díl. Jestli se vám to líbilo, tak se nějak projevte. Budu velice rád za nějaké ty reakce, takže snažil se vás pobavit a trošku ukrát z času. Čau. Maser.cz. Co je za strašáka? Wow. Je to je holka. No tak to se moc nepovedlo. Kde je? Co je? Já ho nevidím. Au! No tak, ne, ne, ne! No, já nevím, kdo mě bije. Jo, asi ona. Au! Na. Já chci vyhrát aspoň jednou. Tohle není fér. A musím se líp víc soustředit. Jo? Teď mám šanci. Kde je? Je! Yeah! Lol, to snad ne.